Král hradu. Takovou přezdívku dostal hrad Bezděz od návštěvníků a že jeho branami prošlo hodně lidí. Ročně ho navštíví zhruba 70 tisíc návštěvníků. A proč jste se sem vydali? No, protože jsme z jižní Moravy, od města Kroměříže, a tady ty hrady a zámky na severu Čech moc neznáme, tak jsme tady přijeli poznávat je. Jeli jsme jako doprovod a ještě jsem nikdy neviděla hrad vzdy v zimě, v takovém počasí, nečase. Co ten kopec, zvládali jste? Kopec jsme zvládli, i když to hrozně klouže. Ano, dostat se až nahoru k hradu není nic jednoduchého. Musíte mít pořádnou kondici. My jsme se na ní také vydali, už po sezóně. V zimě, ještě než napadl sníh, kluské kameny, cesta plná bláta. A nebyli jsme sami. Jak jste zvládali ten kopec? No, kopec jsme zvládli dobře. Jediný problém, který byl, tak jsou kameny, které jsou zavalené listím a vlastně to klouzalo. Ale zvládli jsme to bez nějakého zranění. My máme zdatný tým. Nedávno jsme trénovali v Tatrách. A naše vnučky už nejsou naše vnučky, ale jsou tu kamzíci. Jak se vám tady na Bezdězu líbí? No, docela se nám tady líbí, akorát je to takové problematické, že hrad je zavřený. Ale pro vás dnes hrad zavřený není. My jsme se domluvili s panem Kastelánem, že společně s námi projde celý hrad. Bezděz patří k nejzajímavějším hradům v Česku. Jako jeden z mála se dochoval v původní podobě. Neprošel přestavbou na romantické letní sídlo, ani ho nezbořili jako jiné slavné hrady. I proto se na něm zachovala vzácná raně gotická hradní kaple a křížová cesta, kterou lemuje mnoho kapliček. Hrad byl založený v roce 1264 a v roce 1278 již byl postavěn a obyvatelný, protože byl obsazen braniborskou posádkou, totiž když padl Přemysl Otakar v bitvě u Suchých Krut na Moravském poli v srpnu, tak sem právě vnikla ta braniborská vojska a zabrali ten hrad. A následně v lednu roku 1279 sem byl převezen malý sedmiletý Václav, to byl syn Přemysla Otakara II. A byl tady na Bezdězu vězněn se svojí matkou, královnou Kunhutou. Bezděz je opředen mnoha tajemstvími. Říká se, že zde mniši ukryli poklad. Tuto pověst si vyposlechl i Bedřich Smetana, který na její námět vytvořil operu Tajemství. Jiná pověst mluví o poustevníkovi. V Bezdězském lese se ubytoval poustevník jménem Jan Kvarin. Uzdravoval nemocné a pomáhal ztraceným poutníkům. Zprávy o jeho dobrotě se rychle rozšířily po celém kraji. Doslechl se je i samotný ďábel Bjes a rozhodl se mu za jeho skutky pomstít. Čert vstoupil do těla Milady, dcery místního knížete. Ta se začala chovat jako posedlá a trvala na tom, že jí může uzdravit jen poustevník. Kníže jí tedy zavezl do chatrče v lese, kde jí Kvarin slíbil uzdravení. Vyžádal si na to ale lhůtu jednoho roku. Miladin otec souhlasil a zanechal dceru u poustevníka. Ten ji ubytoval v nedaleké jeskyni a denně se k ní chodil modlit. Jednoho dne navštívila Kvarina stařena, která mu vytýkala, že dívku nechává samotnou. Poustevník se tedy rozhodl, že Miladu ubytuje u sebe. Teď už měl Bjes vše jednoduché. Svedl poutníka andělským tělem Milady, ta porodila děcko a Kvarin pochopil, co udělal. Ve vzteku dívku zabil a mrtvolu zakopal. Dítě však záhadně zmizelo. Za trest se rozhodl žít jako zvíře v hlubokých, bezdětských lesích. Po roce se pro svou dceru vrátil kníže, ale našel obě jeskyně prázdné. Myslel si, že je Milada s poustevníkem v lese na procházce, a tak se vydal na lov. Při něm potkal divného muže, co si pořád něco mumlal. Byl to Kvarin. Ke svému činu se knížeti doznal a žádal trest smrti. Ten se rozhodli členové družiny vykonat ihned. Když tasili meče, náhle se zjevilo dítě. Bylo to ono pachole, které se záhadně ztratilo. Poté proneslo slova odpuštění. I kníže se dal obměkčit a Kvarinovi odpustil. Všichni se pak společně těšili z nalezeného syna a vnuka. Další legenda vypráví zase o tom, jak vznikl kopec, na kterém hrad Bezděz stojí. Možná tomu nebudete věřit, ale je to práce jednoho mlynáře a čerta z toho nejhlubšího pekla.
O vzniku Bezdězu. Na hrázi Máchova jezera ve Starých Splavech stojí dodnes mlýn. V něm žil kdysi mladý mlynář. Měl rád život, rád se veselil a poseděl se sousedy. Protože přitom trochu pozapomínal na práci, často se mu nedostávalo peněz. Sousedi už mu nechtěli půjčit a tak se jednou tak rozčílil, že pronesl osudovou větu. Ať si mne tady čert vezme, když už mi nikdo ani půjčit nechce. Co se nestalo? Zjevil se čert a už si mnul ruce, jak mlynáře za jeho slova vezme sebou do pekla. Jenže komu by se do pekla chtělo? A tak si mlynář vymyslel sázku. Kdo navrší odsetnění do kohoutího kokrhání větší kopec, vyhraje. Pokud to bude mlynář, zůstane na světě, pokud čert, nic už peklu nezabrání sebrat mu duši. Samozřejmě, že si pekelník věřil a sázku přijal. Jen co si plácli, odletěl pryč. Mlynář zatím přemýšlel, jak se z toho vykroutit, ale pranic ho nenapadalo. Najednou se za ním objevila stará babice a dala mu výhodnou nabídku. Pokud se s ní ožení, tak mu prý pomůže. Řekl jí, že pokud vyvázne, rád se stane jejím mužem. Babice mu dala zástěru, která prý unese nekonečně hlíny a kamení. Večer se čert i mlynář sešli nedaleko jezera. Odstartovali a začali vršit své kopce vedle sebe. Ať čert dělal, co dělal, mlynářův kopec byl vždy o něco větší. Právě díky kouzelné zástěře. Najednou se ozvalo zakokrhání kohouta a čert odešel s nepořízenou. Mlynář měl radost, že vyvázl, ale jen do chvíle, kdy si vzpomněl na svůj slib ošklivé babici. Jaké však bylo jeho překvapení, když ve své světnici našel nádhernou dívku. Ta mu děkovala, že ji osvobodil ze zakletí, které už ji mnoho let zužovalo. Byla svatba. Mlynář svou druhou šanci využil a celý život prožili šťastně až do smrti. Jiná pověst mluví o tajemné chodbě. Tou měla utíkat do vesnice Kunhuta se synem Václavem, pro které se stal hrad vězením. My jsme v krajní místnosti Královského paláce a tady nahoře byl vězněn malý sedmiletý Václav. Právě když ho sem odvezli se svojí matkou, s tou královnou Kunhutou, a byl tady vězněný od ledna do září roku 1279. Tohle je asi komnata Oldřicha z Chlumu. Ano, tamhle to máš napsané. Je tu docela zima. Tady mají krb, možná, že se tady oteplovalo krbem. A hele, tady je nádherné posezení. Možná, že se tam jedlo. A tady tím krbem se právě vytápěly tyto prostory Královského paláce. A jinak i přesto, že se zde pořád topilo, protože ty kameny byly studený, že jo, ty zdi, a byly ty prostory, musely být obloženy dřevem. To právě to dřevo, to byla taková tepelná izolace, která chránila trošku ty svý obyvatele, kteří tady žili. Hrad Bezděz založil český král Přemysl Otakar II. Prvním kamenným hradem chtěl ochránit obchodní stezku, která vedla pod hradem pod kopci, v nepropustných lesích. A také, aby ochránil svůj královský majetek, protože o něj usilovali dva silné rody, Hronovci a Markvarticové. Nacházíme se v Purkapském paláci a to bylo sídlo správce hradu, který měl na starosti nejenom hrad, ale i okolí. A dokonce tady na hradě měl Purkrabí ještě jednu výsadní pravomoc a tu, že mohl i soudit. To znamená, když se tady u královského dvora stal nějaký trestný čin nebo nějaký přečin, takže toho podaného nebo toho nižšího šlechtice tady přímo mohl odsoudit. Takže si to tady hned vyslech za čerstva, ten trest. Teď se půjdeme podívat do Královského paláce. Je to jedno z nejkrásnějších míst, co je na Bezdězu. Pojďte s námi. Půjdeme do toho Královského paláce, tady k tomu Václavovi. Tady se jde. Už jsme došli až do centrální místnosti Královského paláce. A tento palác je významný tím, že právě zde odpočíval Karel IV. A také se svým purkrabím Oldřichem Tistou z Lipštejna.
zde podepsal zakladací listinu Velkého rybníka, který se dnes jmenuje Máchovo jezero. No a také zde se žilo v tom prvním patře, tady to přízemí to bylo kryté rovnými trámovými stropy a tam měli nějakou svoji hodovní místnost, takže samozřejmě popíjeli vínko, pak měli dobré jídlo, no a k tomu se taky úřadovalo trochu, jo? Takže se podepisovaly různé královské listiny. To, co vidíte nad našimi hlavami, to nebyly jen okna, ale také dveře. No skutečně, tady, co stojíme my, žilo služebnictvo a v prvním patře panovník. A ty byly právě na dřevěnou pavlač a ta dřevěná pavlač spojovala všechny místnosti královského paláce. Měli to tady dobře vymyšlený a aby právě ten panovník nebo ten šlechtic nebyl rušen, tak to služebnictvo to chodilo právě přes tu dřevěnou pavlač a chodilo jenom do těch místností, kde bylo potřeba udělat právě nějakou službu nebo nějakou tu obsluhu. Mnoho lidí se ale k tak krásnému hradu chová dost špatně. Ničí zdi a rýjí do nich různé nápisy, aby zanechali na hradě bez děs svou nemoc pěknou stopu historie. Koukněte, tady je azbuka. Namalovali ji tu ruští vojáci. To jsou ti vojáci, kteří to zde obsadili. Staří si to určitě pamatují. A jsme zase venku. Na nádvoří. Tak, a teď do dalšího tajemného místa. Tam, kde se konala většina bohoslužeb. No prostě se tam všichni modlili a litovali svých hříchů. Ale hlavně tam pohřbívali mrtvé. Z toho jde hrůza. My jsme došli až do klášterní hrobky. A právě tady v tom 17. století, když tady vzniknul klášter, tak tady musela být i vlastně nějaká prostora, kde by byl ten místní kaplan, který tady konal ty bohoslužby, tak tady měl vlastně svoji komůrku, svoje bydlení. A tady pod úrovní toho paláce, pod úrovní toho patra vznikla klášterní hrobka. A co by to bylo za klášterní hrobku, kdyby v ní chyběl oltář? Ani na ten naši předci nezapomněli. Tady ten kámen, to jsou zbytky původního oltáře. Totiž ten oltář byl vystaven do výšky asi 1 metr, byl překlenut ještě, přes něj byla deska a plátno a tady se právě sloužily ty bohoslužby. No ale nebyl tady jenom jeden oltář, v tom středověku byly ještě tady na tom kněžišti okolo byly ještě další 3 oltáře a ty byly zasvěcený různým světcům. Asi bychom měli vysvětlit, k čemu sloužila tahle komůrka. Trochu připomíná záchod, my jsme ale zjistili, že se používala k úplně jiným věcem. Tadyhle ta boční místnost, ta komůrka, ta sloužila pro kaplana a tam si vlastně připravoval ty věci pro bohoslužbu. Takže tam měl nějaké právě to plátno, a pak tam měl připravený vlastně ty svícny a svíčky. Duchovno na vás dýchne nejen v této kapli, ale vlastně už při cestě na hrad Bezděz. Celý ho totiž lemuje křížová cesta se spoustou malých kapliček. Nechala je vystavět Anežka z Valdštejna. Ta právě bydlela tady na zámku v Doksech, nedaleko. No a ta v roce 1686 se právě rozhodla vybudovat tuto křížovou cestu, vymalovat ty kapličky právě z výjevy ukřižování Krista. No a tyto malby postupně vlastně, když vybledly, když pak vlastně už nebyly vidět, tak byly nahrazeny dřevěnými dřevořezbami, právě také z výjevy ukřižování Krista. Jejich těch dřevořezeb je 14. A kapliček je sice 15, ale v té 15. kapliče tady nahoře na tom soklíku, tam byla soška Panny Marie. Nejen křížová cesta, ale celý hrad Bezděz se pro mnoho lidí už ve středověku stal poutním místem. Ročně se uvádí, že sem přicházelo třeba až 40 000 lidí, což je hodně, že jo, který přicházeli za právě tou zázračnou Madonou Montserratskou a právě se pomodlit za vlastně zdraví svojí rodiny.
Mnoho lidí jezdí na Bezděz za inspirací, tak jako to kdysi dělával Mácha. Snad návštěvníci doufají, že i když budou kráčet v jeho stopách, získají štěstí a slávu, jaké se dostalo i jim. Mimochodem, slavný Máj vznikl také ve zdejším kraji. Čas od času se na hradě čtou jeho básně. Byl pozdní večer, první máj, večerní máj byl lásky čas. Hrdličin zval ku lásce hlas, kde borový zaváněl háj. O lásce šeptal tichý mech, květoucí strom lhal lásky žel, svou lásku slavík růži pěl, růžinu jevil voný vzdech. Jezero hladké v křových stinách zvučelo temně tajný bol, břeh je objímal kol a kol. A slunce jasná světu jiných bloudila blankitnými pásky, planoucí tam, co slzy lásky. Přijďte Bezděz navštívit. Třeba jeho tajemství odhalíte zrovna vy. Doufáme, že se vám hrad Bezděz líbil. Přijďte se sem podívat. Mají otevřeno už v dubnu. Tereza Maršálová a Daniela Procházková.